DJI to. Let's talk about that. Jo, že nový dron od DJI, malej, levnej, dobrý, od DJI. Jak bude od DJI, tak ještě dobrý. First package. Jak se to jmenuješ? DJI to, no. Jedna baterka a jedna. Nechápu, proč je tam nabíječka na 3 baterky, když se k tomu baterky nedají přikoupit a je k tomu jenom jedna baterka. Tam není nabíječka na 3 baterky. Tady to máš charging hub. Jo, tak to. A když se dají koupit jenom přes internet. Oni to akorát nemají v DJI Store oficiálně, kdyby to měl mít jako první v České republice. Dobrý, tak máme připojený, máme hodně malé baterky. Máme slide to take off. Oh shit. První let a první imprese. Let's go. 3, 2, 1. So cute. Tak jo. Já budeme lítat s dronem, tak jak jsem si vždycky přál. Prostě ležíš v posteli a lítáš s dronem venku. Co víc si tady můžeš přát. Takže právě se jdu připojit na můj speciální vynález. To je prodlužka a zde se nachází Wi-Fi extender, který se teď jdu připojit. To by mělo prodloužit dosah tak 3x nebo 4x, což je pravda, já to jako vídám, že se to zdalšuje. Nebojím toho, že se tím narazím, protože to má ty gardy. Tak slanko. Tak. Takže já nevidím pod sebe, což není tak zase tak dobrý. Nejlepší by bylo teď momentálně asi nahlídnout tak. Tak já se celkem dost bojím jít kolem té karmy. Jo, víš takhle přes mobil, tak to se může stát. No a prostě je to rovně. Slow mode. A. Jo, už jsem měl začít vracet, tak já jdu radši. Tak to se asi na Instastory nevejde, tohle. Wow. No. Ne, už zase. Já jsem doma. Dobrý. To si děláš, ne. Pojď jako vloger. Jestli to přežije, tak to... Vidíš, voda i zajít nemůže. Tady se nachází. Baterka vyšla. Není tam něco duplýho?
No ne, to je ten problém, že vůbec nic se mu nestalo, že jo? Boninku. Bony.